Za 365 dní se to dá stihnout celkem hodně, pokud jste odhodlaní třeba zhubnout 20 cm přes pas. Pokud jste Rusko, tak se posunout o 20 cm směrem na západ. A pokud jste náš prezident, tak toho můžete stihnout fakt hodně. Teď v březnu oslavil Petr Pavel 12 měsíců na hradě. Tentokrát kuchařky, ajťáci a komici odpovídali na to, jak si prezident vedl ve 20 unikátních kategoriích. Oblast, ve které si Pavel podle ankety vedl úplně nejlépe, je styl oblékání a celková image. Za což dostal čistou dvojku. Čili nesmrdí, Chodí količi a na veřejnosti se ukazuje s první dámou, která se po jeho boku pro změnu netváří jako veterán, co se právě vrátil z větnamské války.